Dobrý večer. Dnešní počasí bylo a zítřejší bude ještě jednoduché. Ve výběžku vysokého tlaku vzduchu zůstává nebe jasné a nebo skoro jasné. Teploty byly přes den většinou do 19 stupňů. Chladné bylo po ránu třeba Plzeňsko a ojedinělé byly přízemní mlhy. Objevují se tam, kde je vzduch nejchladnější, tedy v údolích a tam, kde se utiší vítr. A právě minima budeme teď sledovat velmi podrobně. Do Česka se totiž o víkendu dostane velmi studený původem arktický vzduch od severu. V neděli bude o 15 stupňů míň než zítra. Podívejte se na mapy maximálních teplot. Zítra bude ještě až 20, v neděli maximálně 5 stupňů Celsia. A zatímco zítra bude na horách kolem 12 stupňů, v sobotu a v neděli se sněhové vločky můžou objevit i v nížinách. Nejdřív ale očekávané srážky. Studená fronta nebude příliš výrazná co do množství srážek. Modely oproti včerejšku a předvčerejšku zásadně ubraly. Na horách napadne do 3 cm. A pokud se přehánky objeví i v nížinách, budou taky sněhové. Hlavně na východě ale bude hodně foukat, proto tam bude pocitová teplota o víkendu nižší. Rozdíly jsou vidět v tabulce, ochlazovat se právě bude od severu. Důležitá jsou ale pro nás minima, pod nulu se dostanou v neděli ráno a podobně studené bude i pondělní ráno. Teploty budou kolem 3 pod nulou a to už jsou hodnoty, kvůli kterým je třeba varovat. Předběžně v takzvaném výhledu nebezpečných jevů jsou mrazy ve vegetačním období, tedy pokles teplot, který může ohrozit kvetoucí ovocné stromy. Výstraha by měla platit tedy od sobotního večera minimálně do pondělního rána. A tady v mapách výrazně barevně označené oblasti mimo hory, kde je riziko mrazu největší. Nejvíc bude mrznout v neděli a v pondělí v těch červeně vyznačených regionech. Od úterý už budou hradní teploty postupně vyšší. Ve fázi rašení můžou například květy meruňky poškodit už teploty kolem -5 stupňů Celsia. Obecně platí, že čím víc jsou rozkvetlé stromy, tím méně jsou odolné. Náchylnější ke zmrznutí jsou třešně a jabloně, víc ve fázi plného kvetení vydrží meruňky a taky broskve. Třeba loňské jarní mrazy přišly ale ve chvíli, kdy kvetly všechny zmiňované stromy. V Čechách poničily plošně úrodu od meruněk až po vinnou révu. Škod způsobených mrazem podle expertů dlouhodobě přibývá. Ochlazení bude tedy o víkendu velmi rychlé, oteplovat se bude příští týden jen pozvolna. Zatím to vypadá, že by se maxima měla dostat na asi 9 nebo 10 stupňů. Minima už budou ve druhé části týdne většinou nad nulou. A ještě Německo a jeden z důsledků suchého počasí. Nízká hladina Rýna brání plně naloženým lodím plout po řece. Náklady na dopravu se tak zvyšují. No a pojďme zpátky do Česka. Tohle je situace z dnešního odpoledne. Vidíte, že zůstává jasné nebo skoro jasné nebe a pár poledních záběrů, které ukazují, že v Česku zůstávalo jasno a nebo skoro jasno. Tady jsou teploty měřené ve 2 odpoledne a tlak vzduchu přepočtený na hladinu moře. Teploty se tedy dostávaly k 19, výjimečně i ke 20 stupňům Celsia. Zítra bude ještě o stupeň víc. Ráno ale 6 až 2, v údolích a při utišení větru až 0. Ojediněle se můžou objevit i ranní mlhy. Přes den jasno anebo skoro jasno. Odpoledne a na večer bude od severovýchodu částečně mraků přibývat a projeví se to hlavně tedy během soboty. Zítřejší maxima budou ještě mezi 16 a 20 stupni Celsia. Piozátěž na jedničce a foukat bude jen proměnlivý vítr. No a tady už je vidět změna v charakteru počasí, která přijde právě o víkendu, zatímco zítřejší maxima můžou být ke 20. V neděli se dostaneme maximálně k 5 stupňům Celsia. Během soboty se bude ochlazovat od severu severovýchodu, takže teploty budou vyšší po ránu než odpoledne a na večer. Ten studený vzduch překryje ten typický průběh teplot, kdy je v noci chladněji a přes den tepleji. V sobotu to tady bude, takže se bude ochlazovat i dál během dne. No a změna tedy, co se týče množství srážek, nebude tak výrazná, jak se původně čekalo. Čekáme polojasno, oblačno, přehánky by se měly vyskytovat v sobotu ojediněle, v neděli pak místy, no a s oteplením, které přijde s počátkem příštího týdne, se potom do nížin znovu vrátí spíš přehánky dešťové. No a teď už sledujte snímky z družice, které ukazují výraznou oblačnost nad Španělskem, kde se vyskytuje tlaková níže a výrazné srážky, naopak tlakovou výši, která k nám zasahuje od severu a která je důvodem toho, proč se žádné srážky ve střední a severní Evropě
nevyskytují. Pokud budeme sledovat posun té pro nás důležité tlakové výše, vidíme, že couvne jakoby k západu a my se tak dostaneme na její přední stranu, tedy do oblasti, kam můžeme namalovat studenou frontu, která bude výrazná především právě v teplotách, ne až tolik oblačností a srážkami. A přecházet by přes Česko měla právě během soboty. Ještě před frontou zítra maximální teploty nejenom u nás, ale třeba ve Varšavě, Berlíně, v Paříži nad 20 stupni Celsia. Paříž bude mít i 24, Kodaň ale jen kolem 13 a právě nad Skandinávií zůstává vzduch, který k nám potom přijde od severu a který přinese tu výraznou změnu v teplotách během víkendu. Díváte-li se na detailní výpočet numerického modelu, byly tam ranní mlhy spíš jen ojedinělé a hlavně to sobotní částečné přibývání oblačnosti a srážky, které by se měly objevit hlavně na severu a severovýchodě. Fialové odstíny naznačují, že déšť bude vlivem ochlazení postupně přecházet do sněžení. No a tady jenom shrnutí toho, o čem už byla řeč. Výrazné víkendové ochlazení o 15 stupňů Celsia, ranní minimální teploty v neděli a v pondělí nejčastěji kolem -3 stupňů Celsia. Tolik počasí, dobrý večer.